Ahoj, David, EU Runner. Opustil jsem vesničku Mutters kousek od Innsbrucku. No a teď se začnu šplhat do kopců. Čekají mě 3 dny běhu v Alpách. Mám na plánu nějakých 100 km, zhruba 10 km převýšení. No a dneska mám ten nejtěžší běh. Dneska mě čeká asi 36-37 km a něco kolem 4000 nahoru. Takže to nebude jednoduchý. Vybíhám v 7:30 ráno. No a zatím jsem nezačal pořádně stoupat, ale už za chvilku se dostanu někam nahoru. Podívejte. Tam. V tomhle běhu mám 2 hlavní úkoly. Za prvý chci už konečně pořádně otestovat boty Ultra Lone Peak 7. Vy víte, že už je mám asi 4 měsíce. Běhám s nima často, ale já si myslím, že tohle je přesně prostředí, do kterého se ty boty hodí. Takže konečně to pořádně testnu. No a potom si chci taky vyzkoušet, jak funguje satelitní vysílačka na iPhone 14 Pro, protože u nás v Česku to nefunguje, ale tady v Alpách by to mělo fungovat skoro všude. metrů nad mořem a už se mi začíná blbě dýchat. Úplně to cítím, jak se mi roztahují plíce a nemůžu mluvit. Tak jo, teď už to bude jednodušší, ještě 400 metrů stoupání a pak už to bude po hřebení. První vrchol mám za sebou, nějakých 2200 metrů ve výšce, no ale budu stoupat samozřejmě vejš. Trvalo mi to sem nějaký 2,5 hodiny, což je dost. No a hned další vrchol je tamhle. Šestnáctý kilometr. Jsem něco před půlkou a trvalo mi to sem skoro 5 hodin. Takže jsem trošku pomalejší, než jsem si představoval, ale není to tak hrozný. A když udržím tohle tempo, tak bych se měl do tmy dostat na ubytování. Kilometrů a zasloužená pauza. Najím se, namažu se opalovákem, no a pak vyzkoušíme ten mobil, jestli to funguje. Vypadá to, že bychom mohli posílat. Jo, teďka už můžeme posílat tísňový zprávy, je připojený. Super, tak to funguje. Pauza skončila a během ní jsem si spočítal, že pokud to chci stihnout do tmy, tak musím zrychlit. A tu druhou půlku jít rychleji, než tu první. Tak, nejvyšší dnešní kopec, jsem 2730 metrů nad mořem a už jdu dolů. Teď jsem si na hodinkách všiml, že jsem na každý 1 kilometr nastoupal 100 metrů do výšky. To je celkem dost. Tak, jsem nahoře. Zbývá mi hodina 20 do tmy a asi 5 km do cíle. To by mohlo jít. A má to 2693 metrů tady.
Tak už se zazdrápu nahoru. Dneska mě čeká nějakých 33 km, asi 2500 do výšky. No, bude mi to trvat přibližně stejně jako včera, protože už jsem pomalejší a bolí mě nohy. Včera večer jsem se konečně dostal mimo telefonní signál a překvapilo mě, že se mi na telefon rozsvítil v pravém horním rohu takový malý satelitek, který mi ukazoval, že jsem dostupný přes satelit, takže můžu odeslat svoji polohu lidem, který mám v kontaktech, a hlavně se dovolám pomoci. Tak teď už nemusím si půjčovat Garmin inReach Mini, protože úplně v pohodě se zkontaktuju v případě nouze s nikým přes telefon. Za mě super. Jeden velký kopec mám za sebou, teďka se běhnu do údolí, no a pak mě čeká ještě jeden, takže do večera co dělat. Ahoj holky. Teď se běhnu do dědiny a pevně doufám, že budou brát karty, protože tady skoro nikde neberou karty a já mám posledních pár euro, tak maximálně na pivo, ale jídlo bych si už za to nedal. Tak sice v hospodě nebrali karty, ale na Leber, Klenitl, Zupe a Radlera to stačilo. No a teď už musím až do dnešního cíle vydržet bez peněz, no. Už mám 17,5 km, takže jsem za půlkou, ale pořád mi to připadá, jako kdybych stál na místě. Pořád vidím to stejný údolí, stejný kopce. Dokonce tady vidím kopce, na kterých jsem byl včera. Tak je to takový úmorný. Tak tamhle jsem to celý včera přeběhl. A potom jsem tady se běhl dolů, přeběhl přes tenhle kopec a potom přes další. Tak jo, jsem tady. Sláva. Teď už jenom 2000 výškových metrů dolů a jsem na ubytování. Dneska už toho moc neuvidíte, za chvilku vběhnu do první vesnice, do druhé vesnice, takže asi v tuhle chvíli budu končit, ještě se někde najíst, vyzvednout peníze z bankomatu, hned bude líp. Tak dobrý ráno, poslední den, dneska mi zbývá už jenom 23 km podle mapy, ale podle zkušeností to bude tak 30. No, každopádně jsem vyměnil boty, protože už jsem našlapoval pořád stejně a potřeboval jsem trošku jiný sklon nohy. Takže altry jsem sundal, místo nich jsem nasadil jiný, ale každopádně je čas to uzavřít. Takže díky moc společnosti Top 4 Running, která mi boty na testování poskytla, na takovýhle dlouhý pochody jsou super, ale na běhání mi úplně nesedly, ale na pochodování jsou skvělý, takže určitě doporučuji. No a nezapomeňte, že s kódem EURUNNER máte u top4running.cz 5% slevu, takže toho využijte. No a jdeme dál. Je super, jak se to tělo dokáže přes tu noc regenerovat. Včera jsem měl úplně kamenný stehna a myslel jsem si, že už vůbec nemůžu. A dneska jsem zase celkem v pohodě. Paráda. To je pecka. Tady kousek bude chata. A asi si dám pivečko a v oběd nějakou polívku. Už mám nějakých 9 km ušlejch a přes 1000 metrů nastoupaných a vlastně jsem se dneska ještě ani pořádně nerozběhl.
Největší sranda je, že jsme 4 km vzdušnou čarou od Innsbrucku a stačí přelíst jeden kopec, který má výšku 2200 metrů a dostanete se do takovýhle říše snů, to je neskutečný. Fakt jako kousíček od velikánského města. Tři hodiny jsem tady nepotkal člověka a teď jsem v dálce nějakýho zahlídl a někam zmizel a vůbec ho nevidím. Až přelezu tenhle kopec, tak už to budu mít nějaký 4 až 5 km na bydlení, ale musím říct, že jsem si tenhle poslední den asi nejvíc užil. Tím, jak jdu kratší trať, tak nemusím tolik spěchat a je to tady úplně super. Musím se sem ještě někdy vrátit, je to parádní. Na vrchol mi zbývá pár metrů, ale je to tady horší, než jsem čekal. S každým krokem se sklouznu vždycky kousek dolů. Je to dost těžký. Tak a už se jde do Innsbrucku. Tak do ubytování to mám už jenom 1,5 km. Už mě asi nic zásadního nepřekvapí po cestě. Takže za 3 dny 105 km, nějakých 8,5 tisíce převýšení. Já si myslím, že se to povedlo. Díky za sledování a nezapomeňte odebírat můj kanál, protože určitě už brzo vymyslím zase nějakou další blbinu a vy můžete být u toho. Takže do té doby ahoj, mějte se a zase příště. Čau.